vítám vás u další videa. Dneska tu máme Roblox a je to minihra. Utíkáme z fidget spinneru. Teďkon hodně letí fidget spinner. Tak napadlo se to takhle povyhrát tady na začátku. Vidíte ty spinnery. Jestli mi nějaký Gotta live your life with an open mind. Blood, sweat, and tears got me so alive. Pull up with a bad one, in a passer. Turn side with an ass, got a fat one. Used to never get money, your hoes back then. Now I get both and never get a chance to. Wait to focus on the money, television to it. Embrace the struggle and you gotta get through it. Never give up, boy, you gotta keep moving. Don't worry about me and what I'm doing. If anyone listening got a dream, better go for it. If you think ever giving up, better hold on. I've been on my grind, hustling for so long. Pull up, good vibes, someone roll on. Teď konce asi máme trefit. Dobrá. It makes you feel like you're 3 foot tall. When it's just you, well, times can be tough. To jsem vůbec nechápal. 3 foot tall. Waking up with the same routine, hoping they're playing for sunshine. A plan that don't work out as they through Z. Looking at rappers, it's lunchtime. Sick of the drugs and the groupies. Hustling hard, boy, it's crunch time. Praying to God he don't lose me. Shout to my family one time. Putting my thoughts on a loose sleeve, on the Bruce Lee of this rap shit. Sometimes this life will get lonely and cold, so go make sure that you bring a jacket. Putting my heart and my soul in this music, I can't wait to want to turn back this. People all told me that I wouldn't make it, now they the ones saying congrats, kid. Used to keep money that I made from hustling right there up under my mattress. Now I ain't tripping, don't worry about slipping. I got an account for that shit. Stood on my own 2 feet, nothing was handed to me. Every day I would practice. Struggling every day, trying to find myself in this world that's full of madness. Stressed out, working hard, going through some shit, put my trust in God. Everybody telling me that I should stop, but my middle finger's up, screaming fuck them all. Every single day in my life, I'm putting up a fight, trying to figure my rights from wrong. Hella shit on my mind, no time for the bullshit, boy, I gotta work hard. Máme ve first person. Life can be a little rough. It makes you feel like you're 3 foot tall. When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch your fall. 3 foot tall. Like you're 3 foot tall. Oh. 3 foot Tohle to už je chtěla. Co se tam jako líst? Je další spinning, jako na začátku. When it's just you, well, times can be tough. Ne. Tak to bylo těsný. Teď, dobrý. Ne. Aspoň by si rád přál k narozeninám. Já bych si to chtěl objednat. Ale taky mi to můžete klidně poslat. Poštou. Já pak na to třeba můžu udělat video. Třeba pošta od vás. Cože? What the fuck? Počkej. Aha! Takže takhle nás obelhali, jo? Je to tady luštím jakou dobu. Už mě to pořád zabíjí. Já mám skákat tady po tomhle. No. To je dobrý. No. Prčit. Pádám na takový 15-minutový video. What the fuck? To, co jsem teďka řekl. What the fuck? Jdeme následovat. Aha. Tak
To poslední bylo špatně. Díky, kámo. To je taky lehký. Jo. A tak tohle to je lehký. Tak tohle to nesnažím. Tohle. Hlavně na mobile. Ne. Tak teď jsem skoro spát. To dělá ta růžová barva určitě. Cože? Tak koukám, že se můžeme jen tak toho dotknout. Co? Já to nějak nedávám. Protože mě to vytlo. Bylo to takovou... A docela mě překvapilo, že Roblox, kdo hraje Roblox na mobile, se připojí i s tím hráčem, který hraje Roblox na počítači. To mě docela překvapilo. Takže nějaký youtubery bych tady potkal, který natáčí Roblox. Tak sami se mi teďko nevede. Proč se to služuje? Tak. Máme zatím 7 minut na videu, to je docela dobrý. Ne. Nevím, že si to dám do půlky. Možná nevím. Počkej. 7 minut nám trvalo. Tohle, jo? Tak to bychom mohli ale stihnout i tu celý. Myslím, že jo? Ale zkusíme to a když tak uděláme 2 díly. To se nepochopil. Tak. A co tohle? Cože? What the fuck? Počkejte, jsem vůbec nechápal. Říkám nějak metody. Dneska metody. Zase tohle, to bude limit. Parkour v Robloxu. Tyjo, tak on to nějak dávám. To nejsem já. Já říkal, že nejsem. Že to nějak nejsem já. Ne. Uděláme takový pokus. Ne, tak ne. Tak first person. Motherfucker. Tak. Já padám. Je huelga. Říkám, jak mi to jde. A bum. Na tom mobile. To je strašný. Co to je? No dobrý. I'm John Cena, paparapa. Dobrý. Stromy jsou nebezpečný. Asi jo. Proč to neskáče?
Je to... Aha, zase tohle. Myslím, že se máme tomu vyhýbat, ale vy nevy, prostě uděláte to co nejčastěji. Vlastně musíte být takový John Doe, viď? Ne! Co? Ne. Ne. Tak, konečně. Takže zelená, žlutá, jo. Zelená, modrá, žlutá. Jak já umím barvy. Jsem celé já, umím nejlíp barvičky ze třídy. Tak. Kámo, co tady? Kámo, to je těžký. Aha. Jaké? Tak hra. Tak to bylo těsný. Se záněm. Ty seš nebyl. Co jsem říkal? Tak. Ne! Shledáváme se zase. Kroužky. Ty kroužky. Kdo je sem dal? Já jsem myslel, že je to útěk ze fidget spinnerů. Naposledy se mi potkal tam někde. A koukám, že já si už neuvidím. To je prostě jenom útěk. To nejsou fidget spinny. Tohle není video. Možná je. Možná ne. To nikdo neví. Jenom FBI. Tak. Mimochodem můžete dát like, když tak odběr. Jestli se vám chce dávat odběr, že se vám líbím, můžete sdílet, jestli chcete. Tak. A my už jsme skoro u konce. Jak to takhle vidím. Ne! Ne. Jsme tu. Jsme. Jsme tu. Co teď? Fuck my life. Dobrý. Jsme lest. To není konec. To vymysle. On je sní. No.
Takže tohle to by byl konec pro tohleto video. Já se s váma loučím a